Mluvit jazykem, který by žádný člověk neměl znát. Prošli jsme období ve Betlému, kdy se vysvědčíme a rucheme na tyto věci. V poklidné evropské vesnici před více než 2 staletími vešel chlapec do třídy a začal mluvit jazykem, který nikdo nikdy neslyšel. Nebyla to hatmatilka. Měl rytmus, pravidla a význam. A když se její učenci pokusili rozluštit, zůstali ohromeně mlčet. Zapomenutá legenda. Říká se, že příběh začal někde ve střední Evropě, někdy na počátku 19. století, v době, kdy pověry ještě přetrvávaly v zákoutích rozumu. Příběh o chlapci, který mluvil jazykem, jenž by neměl existovat, se nejprve objevil v útržcích. Letmá zmínka v provinčním časopise, vybledlý dopis v starém archivu a šeptanda šířená v malých městech, která se již neobjevují na moderních mapách. Podle těchto záznamů byl dítě přivedeno do vesnické školy po smrti svých rodičů. Byl tichý, křehký a nenesl si žádné věci, jen tabulku a znepokojivý klid. Když ho požádali, aby se představil, mluvil plynně, ale v zvucích a vzorcích, které nikdo nedokázal rozpoznat. Žádný oficiální záznam nikdy tuto událost nepotvrdil. Přesto legenda odmítla zemřít. Znovu a znovu se znovu objevovala pokaždé lehce přetvořená, někteří to nazývali zázrakem, jiní kletbou. Historici to odmítají jako folklor, ale co když byla legenda pokřiveným ozvěnou něčeho skutečného? Nepochopení pohřbeného pod 2 stoletími převyprávění. Ozvěny v staré třídě. Pokud je legenda pravdivá, událost se odehrála v malém městě zasazeném mezi poli a lesy, kde zimy byly dlouhé a slova se snadno nesla přes sníh. Škola byla budova s jednou místností, její vzduch byl nasycený kouřem z uhlí a prachem z křídy. Když nový chlapec dorazil, učitelka očekávala další dítě vyhnané hladem nebo válkou, plachého, vystrašeného sirotka, který potřebuje útěchu. Místo toho se setkala s něčím, na co jí žádné učitelské školení nemohlo připravit. Když se ho zeptala na jméno, chlapec zvedl hlavu a promluvil s dokonalou jistotou, ale ne německy, maďarsky ani latinsky. Zvuky se valily a klapaly, měnily tón jako hudba s gramatikou. Děti, které se zpočátku smály, stichly. I učitelčina ruka se roztřásla, když poslouchala. V příběhu byli povoláni městský kněz, obchodník a učenec. Všichni chlapce slyšeli a přiznali, že nepoznávají nic. Někteří to nazývali božským, jiní démonickým. Říkalo se, že chlapec se nikdy nezdál být vyděšený, jen trpělivý, jako by čekal na někoho, kdo by mu rozuměl. Zda se to někdy skutečně stalo, je nejisté, ale odhaluje to něco pravdivějšího než fakta. Hluboký lidský neklid při setkání s jazykem, který nelze pojmenovat. Není to jen slova, co nás děsí, je to zrcadlo, které nastavují naší nevědomosti. Jazyk nebo iluze? Každá legenda začíná otázkou a tahle se ptá, mohl někdo skutečně mluvit jazykem, který nikdo jiný na zemi neznal? Abychom na to odpověděli, musíme vystoupit z mýtu a podívat se, co ukazuje samotná historie. Na počátku 19. století byla Evropa posedlá klasifikací. Vědci pojmenovávali druhy, mapovali lebky a, co je nejdůležitější, katalogizovali jazyky. Bylo to úsvit srovnávací lingvistiky, kdy učenci jako Franz Bopp a Wilhelm von Humboldt poprvé rozpoznali rodokmeny, které spojují sanskrt s latinou, řečtinou a moderními jazyky. Cokoliv, co se nevešlo do těchto úhledných kategorií, bylo často odmítnuto jako šílenství nebo božské tajemství. Existovaly skutečné případy, kdy děti mluvily způsoby, které dospělí nedokázali vysvětlit. V roce 1798 francouzští lékaři studovali Viktora z Aveyronu, divokého chlapce nalezeného v lese, který vydával podivné zvuky místo slov. Později v 70. letech 20. století američtí výzkumníci poznali Jenny, dítě zavřené 13 let bez přístupu k jazyku. V obou případech vědci neobjevili nové jazyky, objevili křehkost samotné lidské komunikace. Když jsou lidé izolováni, traumatizováni nebo vyrůstají v tichu,
Jejich pokusy o řeč mohou vytvořit nové rytmy, vzorce, dokonce i pragramatiky. Neskušenému uchu to může znít cize. Takže možná, pokud ten záhadný chlapec někdy skutečně existoval, to, co lidé ten den slyšeli, nebyl jazyk odnikud, ale zoufalý lidský hlas hledající spojení ve světě, který nebyl připraven naslouchat. Hledání smyslu. Pokud se příběh o chlapci dostal k učencům té doby, dorazil by v podivnou chvíli intelektuální historie. Roky 1800 byly plné sebevědomí. Evropa věřila, že každé tajemství lze změřit, zmapovat a označit. Jazyk však byl jednou z mála věcí, které se vzpíraly úplné kontrole. Byl živým důkazem, že lidstvo nelze zcela redukovat na pravidla. Lingvisté té doby, muži jako Jakob Grimm a Rasmus Rask, vytvářeli rozsáhlé tabulky mapující původ slov. Pro ně měl každý slabika svůj rodokmen. Když se tedy setkali se zvukem, který nepatřil do žádné známé jazykové rodiny, čelili určité existenciální krizi. Může existovat řeč bez původu, význam bez záznamu, ale jejich nástroje byly omezené, nahrávky ještě neexistovaly. Terénní výzkum mezi marginalizovanými skupinami byl vzácný. Dítě z chudého nebo kočovného prostředí mohlo být považováno za anomálii, nikoli za zdroj poznání. To, co nedokázali přeložit, často zmitizovali. A tak příběhy jako tento přežívají, ne jako dokumenty v archivech, ale jako připomínky okamžiků, kdy se věda setkala s hranicemi vlastního porozumění a lidský strach zaplnil prostor, kam data nedosáhla. Šepot pravdy. Mezi verzemi této legendy vyčnívá jedno zakončení. Objevení romského cestovatele, který tvrdil, že rozpoznal útržky podivné chlapcovy řeči. Podle pozdějších vyprávění muž tiše poslouchal a pak zašeptal: "Tohle není nový jazyk, to je náš." Ať už ten rozhovor skutečně proběhl nebo ne, odráží něco hluboce pravdivého. Napříč 19. stoletím mluvili Romové, často nazývaní cikáni cizinci, různými dialekty romštiny, jazyka s indickými kořeny formovaného staletími migrace. Pro vesničany neznalé jeho valivých souhlásek a rytmické syntaxe mohla romština snadno znít cize. A v době, kdy předsudky sahaly hluboko, se málo který učenec obtěžoval jí studovat vážně. Moderní lingvistika potvrzuje, co tehdejší akademici přehlédli. Romština je legitimní indoevropský jazyk, příbuzný sanskrtu a hindštině, nikoli tajný kód nebo výmysl. Její slovní zásoba vstřebala perské, řecké a slovanské vlivy, jak se Romové přesouvali na západ. To, co se zdálo cizí nezasvěceným, bylo ve skutečnosti hlasem národa, který dějiny odmítli slyšet. Takže závěrečný zvrat legendy, odhalení, že chlapcův nemožný jazyk byla prostě romština, zní metaforicky pravdivě. Neznámý jazyk nebyl zázrakem ani šílenstvím. Byl důkazem toho, jak neznalost dokáže proměnit identitu druhého člověka v mýtus. Někdy tajemství přežívá jen proto, že se nikdo neobtěžoval poslouchat pozorně. Mezi mýtem a vzpomínkou. Legendám jako tato se málo kdy podaří zmizet, protože naplňují něco hlubšího než zvědavost. Odráží naši potřebu najít smysl v tom, co nelze vysvětlit, vyplnit ticho tam, kde by mělo být porozumění. S časem se detaily rozmazávají, chlapec ztratí jméno, vesnice změní zemi, jazyk se stane podivnějším. Každá generace příběh přetváří podle vlastních strachů. Folkloristé tomu říkají kulturní ozvěna. Příběh přežívá ne proto, že je pravdivý, ale protože odráží něco, co publikum poznává samo v sobě. V tomto případě legenda o chlapci, který mluvil nemožnou řečí, možná vypovídá méně o něm a více o těch, kteří ho slyšeli. Pro publikum 19. století znamenal neznámý jazyk, děsivou představu světa většího, než jaký znali. Pro nás symbolizuje, co se stane, když lidstvo přestane naslouchat. Napříč dějinami vytvářelo ticho a nepochopení mýty z obyčejných lidí, dětí považovaných za proroky, cizinců označovaných za duchy, přeživších mylně vnímaných jako symboly. Hranice mezi úžasem a strachem je tenká a příběhy jako tento žijí právě v tomto prostoru. Chlapcův jazyk,
skutečný či smyšlený, přetrvává jako připomínka, že tajemství často nevzniká z nadpřirozena, ale z lidské vzdálenosti, z hranic, které kreslíme mezi námi a nimi, a z hlasů, které se rozhodneme neslyšet. Nakonec legenda o chlapci, který mluvil zapomenutým jazykem, není o zázracích nebo záhadách, je o rozpoznání. Každý nevyslyšený jazyk nese příběh, každé ticho prosbu, být pochopen, zapamatován a vnímán jako člověk dřív, než převládne mýtus.